případě, že máte větší množství strávníků a chcete si tisknout jídelní lístky, abyste je dávali těm uživatelům, kteří Vezu menu nepoužívají, tak kliknete do menu na jídelní lístek a zde si můžete vytisknout jídelní lístek. Kliknutím na ikonu nahoře nebo Ctrl+P se zobrazí náhled pro tisk. Tento náhled si můžete ještě, nebo tento tiskový pohled si ještě můžete upravovat v těchto možnostech. Pokud chcete, aby se vešlo více informací na jednu stránku, kliknete na kompaktní zobrazení, můžete si také změnit velikost písma, zobrazení stále nabídky a tak dále. Pokud kliknu zaškrtávací pole, tak se mi u každého jídla zobrazí vlastně zaškrtávátko, kam si třeba případně může napsat nebo můžou se napsat čísla, nebo zaškrtne se, kdo si co vybral. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že budete s Vezu menu spokojeni a vnese přehled do vašich objednávek a ušetří vám spoustu času. Děkuji ještě jednou a přeji krásný den.